Hlavní město České republiky, Praha, a především Pražský hrad, patří k unikátním kulturním památkám, které připomínají tisícileté dějiny Českého království a více než stoletou historii Československa. Ve slavnostních místnostech Pražského hradu se již od nepaměti z rukou králů či významných představitelů udělují ty nejvzácnější medaile a ocenění. Milé dámy. Vážení pánové, dobrý večer. Dobrý večer i ode mě. Po 26. se scházíte tady ve Španělském sále Pražského hradu, abyste se seznámili s těmi, kteří jsou nejlepší z vás. Všimněte si, že řekněme zvláštní důraz klademe na to slovo scházíte se. Když jsme se v roce 2019 loučili s vámi, tedy s účastníky tehdejšího slavnostního gala večera, tak jsme přáli nejen oceněným, aby byli i v tom dalším roce vidět v co nejlepší světle. Zde, v reprezentačních prostorách Španělského sálu, vyhlašuje panevropská společnost Comenius výsledky prestižní soutěže českých 100 nejlepších Lady Pro a Gentleman Pro. 26. listopadu 2021 právě tady obdrželi vyznamenání své diplomy. Jsem rád, že se nás sešlo tolik. Chtěl bych říct, že základem úspěchu každé země je především poctivá práce. A já bych chtěl říct na závěr tohoto prvního úvodního slova čest vítězům, čest vám, kteří jste se sem dostali přes svoji vynikající práci pro tuhle republiku. Děkuji. Asi nejdůležitějším cílem soutěže je ocenit a pro širší veřejnost zviditelnit nejlepší české firmy a osobnosti napříč mnoha různými obory. Slavnostního večera se zúčastnilo několik set významných osobností veřejného i podnikatelského života. Dění v sále ovládly ty nejlepší firmy a instituce a také charismatické osobnosti. Mezi stovku nejlepších českých firem patří také akciová společnost Phoenix Group, která v roce 2021 obsadila 17. místo v celkovém pořadí těch opravdu nejlepších firem, které můžeme v České republice najít. Phoenix Group se v soutěži nejlepších českých firem objevuje již řadu roků. My si její ocenění připomínáme ve filmové zkratce. K úspěchům akciové společnosti Phoenix Group v soutěži českých 100 nejlepších je třeba připomenout, že se každoročně posouvá k předním místům. V loňském roce obsadila 19. příčku a letos se posunula o dvě místa a skončila 17. Phoenix Group je mateřskou společností českého holdingu Phoenix, sdružujícího celkem 11 společností, z toho 8 v zahraničí. Je největším evropským výrobcem elektrického sálavého vytápění. Své výrobky úspěšně exportuje do 70 zemí na 4 světových kontinentech. Společnost Phoenix Group se prezentuje také na řadě mezinárodních veletrhů. Například její designový stánek získal ocenění Top Expo na letošním mezinárodním veletrhu 4Arch. Na českých 100 nejlepších byla tento rok také oceněna dceřiná firma Phoenix Group společnost Aers, která získala diplom v prestižní kategorii invence, nasazení, export, zisk. Na závěr se ještě vrátíme na Pražský hrad. Skvělými průvodci celého večera jsou tradičně Jolana Voldánová a Daniel Takáč. O vynikající kulturní program se postaral Backside Big Band a talentovaný klavírista Theodor Lukšík. Příjemným závěrem večera byla módní přehlídka známé české návrhářky Taťany Kovaříkové. Gratulujeme Phoenix Group a také společnosti Aers k získání prestižních ocenění českých 100 nejlepších 2021 a přejeme řadu dalších úspěchů.